Už je zase ten malý parkan zpátky. Protože tady tohle hru. Ano, mimochodem, jo, jsem ostříhaný, bože. Nedívejte se na mě. Lidi, už to haro muselo jít pryč, to snad pochopit. Každopádně, ještě jsme neprozkoumali úplně všechny způsoby, jak tohle malého parkanta zabít. Tak mě napadlo, že bychom to dneska udělali, jelikož ještě tady spousta jiných zbraní. A tady je i spoustu nových zbraní. Dobrá, tak co tady vůbec máme dál? Televize. Počkat, máme. What? Já už jsem ho zmlátil s tím stelkou nebo ne? Počkat, co vůbec je telka? Tak jo, kámo, drž se chvilku, jo. Já vím, že tohle se ti nebude líbit, kámo. O, ty střepy. Ochutnej střepy. Ochutnej střepy. Dobrá, to ti úplně neochutná ty střepy, že? Tak, tady máš ty jeden. Můžu tě vlézt do té telky, kámo. Pojď, jak jsem byl v mý oblíbený show. Zahraj mi něco. Jsi populární herec, kámo, musí se sloučit s televizí. A, to je ono. Tak. No, vidíš, super. Hlavu máš na jedné straně a tělo na druhý. To je přímo to, co. Ježíš Maria. Můžu ještě víc jako něco dělat s tou televizí, nebo to je jako zbytek. A, dobrá, televize asi očividně není prostě úplně nejlepší způsob, jak ho zabít. Tak jdeme na něco jiného. Ježíš, ta zmrzlina, mám pocit, že jsem s ní hrál, ale to je strašně troll, jak on začne se. Jak začne z toho. A to celá to je zima. To mě mrzí. Určitě tady bude nějaká mašina. O ne, to já nemůžu. To já nemůžu. Můžu? Já si myslím, že můžu. Lidi, já nevím, jestli znáte tady. To je shredder, jo, to je třeba na papír. Když chcete prostě papír rozstříhat, tak tohle udělá to pro vás. Jenom uděláme takový malý nádech, jo, jenom abychom věděli. Dobrá, tak nejdeme na žádný nádech. Ježiši! O ne! Sorry, kámo, co to je to, že tam půjdeš ještě jednou? No, ochutnej, ty nechceš do svého štredru. Co s tebou je? Probuď se. No, to je ono. A jdeme znovu. Ježíš, já dostanu za to stovku. A ty kámo, mám tvoje vnitřnosti vevnitř. Tak jsem nechutný, že o tom uvažuju. A co ty na to? Probuď se. Halo, probuď se. No, to je ono. Tak pojď ještě jednou. Jo. Dobrá, to už stačilo. Kompresor? Ježíš, já vím. Tomu, no, na, tady máš. A zapneme to. A za chvilku se napoukneš, kamaráde. No pojď, pojď. Ne, počkej. Počkej, kamo, já tě obživím. Pojď, ještě trochu se napoukni. Tohle by nevšiš udělat, že jsi umřel. Ne, to jsi se zložil. Na to, že ještě jednou to dáme. Necháme ho úplně celýho nafouknout. Pojď. Ne, ještě. No, je. Je všechno. Dobrá, máme tady piraně. Ježíš, ne, kamaráde, sorry. Já se ti tak strašně omlouvám. Tohle prostě je teďka život tvůj, jo. Pojď. A teora. Pojďte. Pořádně. Sežerte ho. To bych chtěl nějaký tank, že? Do kterého bychom ho hodili. Takhle je to takový, že prostě jo, jako jsou tam, ale je to nic moc prostě. Jako neví, není to ono. Co je tady tohle? Jo, to je. Ježíš, ne. Bacha na moušky, kamo. Bacha na moušky. Ježíš, bude. Oh, sorry, kamo. Já to musím. Já nemám jiný způsob, já tě musím z tohohle zachránit. Já vím, že ti tohle nedělá radost. Oh, OK, tak jo, tady máme zase další zajímavou. Jo, tohle není shredder, ale tohle je shredding machine. Já nevím, jestli tohle znáte. Tohle je na maso. Ježíš, bude to bude nechutný. Oh, ne, podívejte se, dělo. Takhle se dělají hamburgery, jo. Jestli vás to někdy zajímalo. Tak to se dělá burger. A já mám pocit, že. O, co to je? To je vajíčko? Ještě jedno, úplně celýho tam dáme. Úplně celýho. No, a co z toho vypadlo? To je všechno. Kolik se mě vůbec dostávám goldu? Vůbec žádný skoro. OK, tady tohle má být modul na Mars. Wow. Počkej, what? Co to znamená? Počkej, tak jo, zmášeme tohle. A kamo, drž se! Ne! Ne, kamo! Musíš se držet! Počkej, to je v pohodě, počkej, to je v pohodě, já tě zachráním. Ale víš co? Ty potřebuješ víc! Víš co? Vypadni. Běž na Mars. Běž na Mars, kámo. Ale co pak tady máme? Tak jo, hoříme nějakou dobrou polívku, ne? Nějakou specialitku. Já si myslím, že chceš jít do polívky. Já myslím si, že je čas. To se ti líbí, že jenom tě, že tě tak namáčím. To je ono. Lidi, já jsem fakt divnej v tomhle. Neřešte mě. Víš co? Pojď po hlavě. Cože? What the fuck? Co s tobou mám teďka dělat? Kámo, tohle má sakra být. Ne. Tak tady tohle je skvělý, ale. Nehybej se, tohle bude rychlovka. Ježíš, tady tohle mě nikdy neomrzí. Kamaráde, já ti tam ještě jednou šoupnu, co ty na to? A z toho vypadne zase žába. To by mě teda zajímalo. What the fuck? OK. Ne. Tak toho teda zabilo už, že? Jo. Chudák. To se nezasloužil. Můžu tam dát ty kosti? Asi dá, že? Co třeba, kdybychom ti tam dali ještě jednou? OK. A co s tobou jako mám dělat? Ty jsi žába, sakra. Jsi úplně na nic. Jsi úplně na nic, kámo. Ach jo, zkusíme tě zmlátit, ale jako ono to stejně úplně. Počkej, tak jo, zůstaň, nehybej se. Moc se nehybej, jo, kámo. Pšt, chci vyzkoušet. Nevydávej nějaký žabí zvuky, sakra, myslíš, že jsi žába. On je mrtvej. Ne, chudák jeden malej. Teď jsi mrtvá žába. Ježiš, co je tady tohle, to je voda. Máš žízeň, já doufám, že máš žízeň, kamaráde. Protože já si myslím, že bychom ti mohli. Nechce se napít? Napí se. Zůstaň. Hydrovadej, můžu ji odšroubovat, počkat, já chci mě to zajímat, jestli můžu odšroubovat naplnit ho tou vodou, to by bylo krutý, kdyby to šlo. Ne? To nejde? To je škoda. Kamo, napij se. Kamaráde, co ty na to, že bychom ti teďka tady dali do větráčku? Jo, pojď. Ono to trošku fouká, jo, ono to trošku foukne. Počkej, schválně, myslíš, že to může bude lítat, když ho takhle nakloníme, já jsem ho teďka úplně naklonil. Jo, podívejte na něho, on lítá. Každopádně moje otázka je, co se stane, když se přiblíží do toho větráku? Kamaráde. Počkej, jenom trošku s ním trochu. Ne, tak jo, tohle bude fakt bolet. To je ono. Ne, sorry, kámo, strej, to koť můžeš. Mám, protože ty zdravot moc nemůžeš, ježíš, ten větrák, kámo, ty ještě furt žiješ. A už nežiješ, už jsem zalekl.
Bo fakt nikdy bez ještě přešel. Žeš, co je tady tohle? Jo, to je na to, ne? Počkat, můžu to nějak zapnout? Potřebuji mu nějak zapnout, já to musím nějak zapnout tu mašinu, aby fungovala. A já už to chápu, musím obouma. Tak, pomaličku a o! Dobrý, potřebuju, aby se obživil, kamo. Nemáš tep, já tam neslyším tep. Tak, a můžeme? Pojď sem, pojď sem. Počkej, jak to uděláme? A tak. Ježišmarja. Bonže! Tak asi to bylo v pohodě. Já mám pocit, že to asi v pohodě. No, jo, to musíme pořádně nabít totiž. My to takhle načaržujeme na stovku. Tak, a teďka je to na stovce, tak pojď, kamo. Oh! O, oh, ne, ježiš, ty jsi to přežil. No a jsi zdravej, máš, jsi zdravej. Jo, tady tohle má být nějaký sklo. Akorát teda nechápu úplně, ou, oh, o oh, ne. O, oh, ne, tak jo, už to chápu. Probuď se, kámo, víš co, ty potřebuješ další šok. Já tě probudím, já ti ukážu. Dobrý, tohle tě naučí, aby se neumíral. What? Cože? Proč to tady máme? Ou, oh, wow, ok. Kámo, co se stalo? Jo, my uděláme z tebe dortík. My z tebe uděláme dortík. Pšt, pšt, te v pohadě. Te v pohadě. Te v pohadě. Zalez dovnitř. Zalez. Tak. Zavřem tě, pěkně napečeme pěkně na 200 stupňů, ještě jsem hroznej, ok, tak co, už se zuvařil, ukáž, tak, a co teďka jako s tebou, počkej, what, no jo, já to musím otevřít, že, jo, ještě polevu, jasný, ještě polevu, o ne, počkej, to poslední teda nevím, jsou úplně v pohodě, ježiši, ach jo, to je hrozný, pšt, tak ještě jednou, a i s polevou tebe dáme, to je hrozný, tohle je fakt jako, to je tohle za hru pro boha, že takovýhle hry existují, počkat, tak jo, co tady tohle má být, já vím, my ho pošleme, tak pojď kamaráde, hele drž se, neboj, já jsem chytrý člověk, jo, dostudoval jsem základku, zalez dovnitř, vím co dělám, o ne, tak jo kámo, jdeš asi někam pryč, jdeš do nebes, budeš svobodnej, zdrhej dokud můžeš, zdrhej dokud můžeš, počkej, co se teďka sakra děje, no, no. Ježiš, já jsem zapomněl, já vlastně nemám matiku. A? No asi teďka ve vesmíru. Tak to zase není úplně špatný, ne? To je super. A jo, tady vlastně nemůžeš úplně dýchat. Jo, bacha, tady jsou asteroidy, jo, mimochodem. O, ty padáš zpátky. Kamo, drž se. Jo, já jsem zapomněl dát aparák. Kamo, sorry, já jsem čekal, že to doletíš. O, dobrý? Ježiš, ne, ne, proč? Ale, co je tady tohle? Ježiš, já vím. O, počkej, kamo, drž se. Tak, tak, jenom tady takhle pěkně přilísuje. Tak, to je voda. A to je voda. Tak počkej, tak já se vezmu nějakou jinou zbraň teďka na tebe, jo. Tak a zkus zůstat na tom místě, jo, moc se nehejbej. Jo, to je ono. Taková masáž, jo, taková malá masáž tady. Taková malá masážička tady. Provoď se. Myslíš, že ho můžeme. Počkat, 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 počkat. Víte, co mě strašně zajímá? Jo, tady ho máme, tak jo, kámo, drž se. Tak, o ne, tak, tak, to je ono, to je ono. Tak tady máš jednu, no, pozor, opatrně. Nechcem, no. A to je ono, počkat, tak jo. Další nohu. Tak, neboj, neboj, neboj. Tohle je všechno pod kontrolou, já jsem profesionál. Tak, tohle další, tak trochu tě natáhneme. Tak, drž se, kamo. Drž se. Tak. Tak jo, myslím si, že to máme. Tak, jak by to přesně mělo vypadat. Jo, myslím si, že tohle je velice rozumná záležitost. Ježíš, ty máš nějak dobrou náladu, že? Co třeba, kdybych ti dal helium? Trošku helia. Tak jo, trošku helia, kamo. Jo, ty začneš. Ne, trošku víc, trochu tě nafouknem. Trošku tě vám ještě víc, co ty na to. To není ono, to není ono, to není ono. Je tady fen. Hele, já bych ti doporučil, aby se stalo. O, oh, ne, ty vlastně nemůžeš. Ježíš, tak to mě mrzí. A oh, tak to mě mrzí. A oh, tak to mě tak strašně mrzí. Jo, to je hrozný. Já jsem hrozný. Já jsem fakt monstrum. Proč tohle dělám? Hra, víte co, úplně jednu věc na závěr, protože mě to vždycky strašně baví. Dáme ho zase do mikrovlnky. Jo. Tak. Pěkně zalez dovnitř. Pšt. Dáme to na 400, dáme to na 800 W, dáme to na 800. Uvidíme, co to udělá. Já, ježišmarja, ale asi pojď. Ježiš, tak asi to není úplně v pohodě. Tak jo, příště to možná dáme na grill, zkusme to dát na grill, jak minule. Možná těch 800 W bylo moc. Víš co, dáme to na grill, to znamená jenom mírně, budeme točit, jo, trošku bys nám měl čmoudnout. O, no to je ono. Tak to je krásný, kámo. Tak teďka jsme zpátky dovnitř, říká si pěkně rozpečený, 450 W. Tak, to je ono. Tak ještě pěkně. Okay. Ježišmarja. O, podívej na sebe, říkaj černej. Na to, že ti dám další 450 W, myslíš, že budeš ještě černější, o ne, jo, a ty začneš hořit, počkat, stop, stop, ne, ne, kamo, ne, to je v pohodě, počkej, já tě uhasím, kamo, dáme tě zpátky na grill, to všechno neguje, to všechno neguje, nesmíš, že mám žít, kamo, o ne, ty ještě stále žiješ, ježišmarja, co se teďka stalo, já nevím, co mám dělat, kamo, já úplně panikařím teďka v tenhle moment, to bude v pohodě, víš co, počkej, mám tady pro tebe dárek, zalez dovnitř, to je v pohodě, ty ho skončíš, jak to, pšt, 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 pšt. Ok lidi, každopádně myslím, že jsem tady dostatečně vyřádil a myslím si, že tohle hra už mě bohatě stačila, nevím, jestli to budu bohužel ještě hrát. Každopádně díky moc, že jste se dívali, jestli vám to je toho líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak určitě lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na tenhle kanál, budu se moc vážit, každopádně ještě díky a zatím čau.